Dobrý den, vážení diváci. Strakonická televize má pro vás opět aktuální zpravodajství z našeho regionu. Co uvidíte tentokrát? Zajímali jsme se o projekt startovacích bytů, který připravuje Strakonická radnice. Druhý příspěvek je věnován extrémním výkyvům počasí, jež v minulých dnech postihly Strakonicko. A pro příznivce sportu jsme natočili reportáž z turnaje v Sálové Kopané. S nedostatkem bytů dostupných pro mladé rodiny se už několik let potýká okresní město. Bude radnice tento problém řešit nebo nechá mladé lidi odcházet i nadále za bydlením jinam? Dívejte se s námi. Získat ve Strakonicích byt je pro mladé lidi téměř nemožné. Pokud nedostanou 100 000 od rodičů na koupi bytu, střechu nad hlavou z běžných platů nepořídí. Určitá šance na bydlení se však rýsuje, byt je zatím jen ve stádiu příprav projektu. Radní totiž jednají o zřízení tzv. Startovacích bytů ve stávajících domech s pečovatelskou službou. Bytové jednotky se v nich uvolní poté, co se seniori přestěhují do moderního objektu, který se právě staví na Jezárkách. Je to myšlenka stará, svým způsobem je stará už více jak 2 roky, kdy jsme se rozhodovali, zda budeme stavět nový dům s pečovatelskou službou nebo ne. A teď se konečně v brzké době dočká realizace. To znamená, že v průběhu prvého pololetí budou na trh připraveny uvolněné byty v ulici Stavbařů, kde v současné době se provozuje dům s pečovatelskou službou. V uvedeném objektu je 34 bytů o velikosti 1+1 a 6 garsonier. Právě tyto bytové jednotky by měly jako první plnit funkci startovacích bytů pro mladé rodiny. Další podobné prostory zřejmě vzniknou v budoucnu i v ulici Budovatelská. Jaké však budou podmínky pro pronájem těchto bytových jednotek, zatím není jasné. V současné době se nad nimi zamýšlejí pracovníci majetkového a právního odboru. Konečnou podobu pravidel pro přidělování startovacích bytů nakonec budou schvalovat zastupitelé. Už je jasné v tuto chvíli, že to budou byty, které budou přidělovány na dobu určitou. A ve hře je teď myšlenka 3 až 5 let a budou mít nízké nájemné tak, aby obyvatelé, kteří se budou bydlet, měli možnost spořit a řešit si bydlení do budoucna. Extrémní výkyvy počasí provázejí začátek letošního roku i na Strakonicku. Teploty kolem 10 stupňů Celsia, déšť a zvýšené hladiny řek vystřídali 15-stupňové mrazy. Vytrvalé dešťové srážky spojené s přechodem teplé fronty, které 2. ledna přinesly výraznou oblevu i na horách, opět nebezpečně zvýšily hladiny českých řek. Otava nebyla výjimkou. Například v Katovicích v noci ze čtvrtka na pátek řeka zalila některé louky, pole a chaty. Také ve Strakonicích nabýval říční tok na síle, takže v pátek ve 2 hodiny ráno musel být vyhlášen 2. stupeň povodňové aktivity. Povodňová komise zasedala nepřetržitě ze čtvrtka 2. do pátku a vydrželi jsme s tím, že voda kulminovala na 3:50 v dopoledních hodinách v pátek 3. Stačilo však pouhých několik hodin, aby se do Strakonic vrátilo zimní počasí. Rtuť teploměru už v neděli 5. ledna poklesla hluboko pod bod mrazu a město zakryla sněhová peřina. Posléze teploty se šplhaly až k -15. Lékaři přitom upozorňují, že velké teplotní výkyvy mají na lidský organismus negativní vliv. Střídání extrémních teplot si myslím, že je poměrně vysoká zátěž pro všechny pacienty. V současné době se to sčítá i s výskytem většího množství virových onemocnění a dále depresivních stavů, které se objevují v zimních měsících. Všechny tyto 3 faktory jsou potom zátěžová situace pro pacienty a ta se potom manifestuje zvýšenou frekvencí potíží, případně urychlením celého onemocnění. 76-letý Emanuel Strnad z Níhošovic, který se meteorologickými jevy zabývá už od mládí, je přesvědčený, že výkyvy v počasí má na svědomí člověk, když svým působením přispívá ke změně klimatu. No, tak v minulých letech bývalo to počasí stabilnější, i když tam byly taky extrémní hodnoty někdy, ale vlivem antropogenní činnosti se to počasí zhoršuje, protože jsou větší výpary tím, že stoupla průměrná teplota vzduchu a skleníkový efekt, jedním slovem řečeno skleníkový efekt. A co nás tedy čeká dál? Lze odhadnout, zda budou i v České republice extrémní zlomy v počasí pokračovat? No, je docela jaksi předpokladatelné,
že v těch příštích letech nebo v příštím období mohou nastat velký anebo ještě větší výkyvy počasí. To je těžko odhadnutelné na roky nebo dny, ale stát se to může v každém případě. Podívejte se, tady se nikdy ve střední Evropě nemluvilo například o tornádech. A v tom loňském roce jsme je tady už měli. Se začátkem nového roku zkrátila lékařská služba první pomoci ordinační hodiny. Provoz záchranné služby zůstává nepřetržitý. Obyvatelé tedy musí počítat s tím, že lékařská služba první pomoci už nebude k dispozici brzy odpoledne, ale až v podvečer. Začíná v 18 hodin a končí v 6 hodin ráno. O víkendu zůstává zatím její provoz nepřerušen. Další změnou je zrušení návštěvní služby lékaře v rámci lékařské služby první pomoci. Pacient se bude muset k ošetření dostavit nebo vyčkat ordinační hodin svého praktického lékaře. Je samozřejmé, že lékaři zdravotnické záchranné služby budou vyjíždět k závažné poruše zdraví či ohrožení života, kdykoliv to bude potřeba. Oblastní charita ve Strakonicích uspořádala tříkrálovou sbírku. 40 dětí vybavených kasičkami a speciálními kartami obcházely domovy, zejména v obcích okolo Strakonic. V okresním městě jste je tentokrát vidět nemohli. Zkušenosti z minulých let totiž ukázaly, že místní obyvatelé nebyli k tříkrálové sbírce příliš vstřícní. Letos se v Sousedovicích, Mutěnicích, Radošovicích a dalších obcích vybralo celkem 41 161 korun. Výtěžek půjde na provoz jednotlivých středisek charity a na vybudování domu klidného stáří, který bude stát v Sousedovicích. V něm by mělo najít střechu nad hlavou 29 seniorů. Torzo pomníku v ulici Na Ohradě už několik let hyzdí okolí a stalo se terčem oprávněné kritiky občanů. Ze žulového podstavce byla krátce po revoluci odtržena deska, připomínající přátelství s družebním okresem Mozyr v tehdejším Sovětském svazu. V letošním roce by se obyvatelé Strakonic měli dočkat důstojného využití pomníku. Městská rada už schválila příspěvek na zhotovení bronzové desky, která bude kromě městského znaku obsahovat informace o vzniku Strakonic a také zeměpisné souřadnice místa. Pokud vše půjde podle programu, bude pomník osazen novou deskou v první polovině roku. Sálová kopaná je ideálním způsobem, jak si mohou aktivní i rekreační fotbalisté v zimním období udržet kondici a cit pro míč. Také na Strakonicku se koná v tomto sportu několik turnajů. Jednou z nejprestižnějších akcí svého druhu dlouhodobě zůstává pohár ekonomických služeb. Od poloviny listopadu až do konce ledna je připraveno vždy několik herních kol, v nich se systémem každý s každým postupně střetává 6 žákovských a stejný počet dospělých družstev. Vyhodnocení letošní turnajové série je plánováno na sobotu 25. ledna od 13 hodin ve Strakonické sportovní hale v Máchově ulici. V jednotlivých kategoriích budou oceněna nejenom nejúspěšnější družstva, ale i nejlepší hráč a střelec každého týmu. Před těma 5 lety, kdy ten turnaj začal, jsme uvažovali o tom, že tady v zimě není vlastně žádná taková větší aktivita pro mládež fotbalovou. A spojili jsme to teda se seniorama, kteří taky si rádi zahrají fotbal. Spojili jsme tyto dvě aktivity dohromady a vytvořili jsme tento turnaj, který vlastně má už poměrně velkou tradici a je o něj poměrně velký zájem. Motem sportovní akce je heslo Seniori a mládež proti drogám. Upozorňuje na skutečnost, že důležitá je prevence, tedy raději přitáhnout mládež ke sportu, než následně řešit problémy, které drogy vyvolávají. Navíc mnozí kluci, kteří se turnaje účastní, mohou v akci vidět i své fotbalové trenéry, jež na palubovce bojují v seniorské věkové kategorii. A co zimní soutěž v Sálové kopané znamená pro samotné dospěláky? Je to turnaj vlastně seniorů nad 35 let, takže my vlastně, ať někdo hraje nebo nehraje aktivně fotbal, takže zimně prostě do té haly jdeme a je to už tradice tady, já nevím, kolik pět let asi, takže rádi se sejdeme tady s těma klukama, s kterýma jsme za mlada, nebo když jsme byli mladší, hrávali, tak se sejdeme tady v té hale a tady si dáme to prostě ten fotbal. No tak znamená hlavně odreagování se od normálního života a trošku se taky opotit, sundat nějaký ten špek a já nevím, s kamarádama potom posadit, to je nádhera, ne? Vážení diváci, na závěr mám pro vás ještě jednu dobrou zprávu. Benefiční koncert pro Ústav sociální péče Mačkov, který vysílala Česká televize, vynesl klientům ústavu 1 milion korun. Za tyto peníze pojedou děti na ozdravné pobyty, dovybaví se chráněné byty a zakoupí rehabilitační pomůcky. Ještě bych vás chtěl upozornit na diskuzní fórum o vstupu naší země do Evropské unie. Na toto téma přijede s občany Strakonic diskutovat velvyslanec a vedoucí delegace Evropské komise v České republice Ramiro Cibrián. Setkání se uskuteční ve čtvrtek 16. ledna od 17 hodin v Městském domě kultury. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky a na viděnou.